Tak dobrý den, v tomto videu vám ukážu, jak jednoduše vložit virtuální prohlídku na facebookový profil. Takže nejprve se najdu na Google podnik, který má virtuální prohlídku. V mém případě třeba zadám kavárna pro Plzeň. Tak přes mapy kliknu na virtuální prohlídku, která se zobrazuje přímo pod názvem té kavárny. Chvilku počkám, až se prohlídka načte. Pak tady v pravém horním rohu roztáhnu prohlídku na celou obrazovku a klávesou print screen, která je vpravo nahoře, uložím vlastně obrázek do paměti. Pak se vrátím zpátky k klávesu Escape. Otevřu si nástroj malování, stisknu kombinaci kláves Ctrl V a obrázek, který se mi sem vlastně naimportoval, uložím na plochu, to znamená dám uložit jako, stisknu obrázek ve formátu JPG a vložím ho na plochu. Název klidně nechám, jak je, bez názvu. Malování mohu zavřít, pak si skopíruju odkaz té prohlídky, to udělám tady pod ikonou toho řetězu a kliknu si, aby to bylo méně náročné, na vlastně povel krátká adresa. Tím pádem se mi ta adresa zkrátí, dá se vrhnout do bloku, takže můžu teď už jednou jenom kombinací kláves Ctrl C skopírovat, jít na svůj facebookový profil. Tak a tady do příspěvku pod záležkou stav napíšu nějaký text. Například potenejte výbornou Fairtrade kávu v nové kavárně v Plzni na Skvrňanech. Milé vás překvapí příjemná obsluha výborné dorty a příznivé ceny. Tak, pak si dám dvakrát Enter, povelem Ctrl V vložím vlastně odkaz té virtuální prohlídky a tak, abych ho podpořil nějakým jakoby vizuálně, tak vložím tady odkazem nebo respektive funkcí nahrát obrázek. Obrázek, který jsem si stáhl z internetu s tím, že vlevo v liště kliknu na plochu, najedu si na obrázek, kliknu na něj, dám otevřít a počkám, až se obrázek nahraje. Já tady momentálně jsem na mobilním internetu, takže to chvilku trvá, nicméně tady už vidíme, jak ten obrázek vypadá, vidíme, že tady je odkaz, takže už nám zbývá pouze kliknout na přidat příspěvek a tady vlastně publikujeme příspěvek i s obrázkem přímo na facebookový profil. Tak to je všechno.